Milí diváci, v tomto videu si ukážeme bezobslužnou instalaci Windows 95, která poběží ve VMwareu, takže to bude zrychlené, protože to bude na moderním procesoru. Tady je důležité pouze v tom BIOSu, aby se bootovalo s CD-ROM mechaniky, teda sice virtuální, takže vlastně z ISO souboru. A jako první po nabootování je potřeba na disku vytvořit oddíl, v oddíle svazek a poté vyrestartovat, aby teda to dospojal. Poté je možno disk naformátovat. Nejde to zrychleně, protože nebyl předtím naformátován, takže se to musí udělat poctivě. Jako další krok je potřeba upravit Windows tak, aby v nich nebyla chyba, která způsobuje, že nefungují na moderních procesorech rychlých, což je tento krok. Existuje na to patcher, který Windows instalačky opraví. Pak už se pustí vlastní instalátor a vidíte, že není potřeba nic potvrzovat, klikat a tak dále. Běží to samo. To je ta bezobslužná instalace. Smysl bezobslužné instalace je pochopitelně v tom, že máte víc počítačů, které potřebujete nainstalovat, nechcete u toho sedět a klikat, prostě pustíte a ono se to udělá samo. Až na ten začátek, kde se teda musí udělat pár kroků, tak vlastně vidíte, že to teďko běží bez toho, že by se do toho muselo nějakým způsobem zasahovat. Tentokrát bootovací CDčko už ví, že je disk zinicializovaný, mínělo tedy pevný disk, takže nabízí možnost bootovat jak z CDčka, tak z disku a když se nic neudělá, tak se nabootuje z pevného disku. A vidíme, že běží dál instalátor a jak říkám, je to na moderním počítači ve virtuálním prostředí, takže to jde velice rychle. A teď je instalátor zhruba v polovině, to znamená, že 2,5 minuty, 50%, 5 minut bude celá instalace hotová. Tady bohužel mi nefunguje bezobslužná instalace úplně, tady se spustil průvodce přidáním tiskárny, ale pokusím se to v budoucnu nějak pořešit, vyladit, aby to ani tento krok jakoby nezdržoval. Čili to bylo opravdu pak 100% bezobslužné. Teď už jsou v podstatě Windows nainstalované, jenom se dolaďují nějaké drobnosti a vlastně systém už může naběhnout. Tak pouští se nám první jakoby nějaké oznámení a pak už jsou Windows k použití. V tuhle chvíli v tom VMwareu, protože už není podporován systém Windows 95, tak nefungují disketové mechaniky, sice tedy virtuální, ale přesto disketové mechaniky, a musí se udělat taková věc, nelogická celkem, a sice, že ve správci zařízení se řadič disket zakáže, čímž by logicky měly zmizet, ale oni zmizí ty problémy a mechanika potom už fungovat bude. Což uvidíte teďko po restartu. Všimněte si i toho, že logo Windows 95 neobsahuje nápis Internet Explorer. Ten se do Windows 95 dostal až s další aktualizací. Tak pustil se nám jiný průvodce a v tuhle chvíli tedy už funguje disketová mechanika. Můžeme se podívat, jak vypadají ostatní disky, znamená pevný disk, optický disk a co na nich je.
ty Windows 95 OEM jsou vlastně, je to ISO, které je jakoby nedotčené, takhle se to distribuovalo. Není potřeba vidím dělat žádné úpravy, všechny ty kouzla s tou bez obslužností jsou na té bootovací disketě, která je součástí toho bootovacího CD-ROMu. Tak tadyhle si ukážeme Volkov Commander, že souborový manažer. Je to DOSová aplikace, nicméně takhle vypadá, když se teda pustí v prostředí Windows. Jenom tak v rychlosti projedu složky. Vidíte, že na disketě jsou nějaké soubory. Tam je ta věda, to kouzlo. A na optickém médiu je to tak, jak to bylo vydáno v tom roce 95 bez dalších úprav. Pouze je to ISO předělané tak, aby bylo bootovací, že je tam přidána ta virtuální disketová mechanika. Teďko vidíte, jak vypadá Volkov Commander ve svém jakoby přirozeném prostředí MS-DOSu. Zase je tam čeština, takže je to trošku pokažené, protože Microsoft si s tím hlavu moc nelámal, když implementoval národní znaky do DOSu. A zase je vidět tadyhle disketa, disk. Na disku jsou instalační soubory, a tuto složku je možné smazat, protože pro chod Windows už není potřeba. No a to je z tohoto videa pro dnešek vše. Já se s vámi loučím a těším se na viděnou někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma. Nashledanou a mějte se krásně.